kariéry. Dobré, jdeme na to, jdem. A zpátky challenge! Já? Co mě vole? Lidi, my se bojíme. Lidi, my se bojíme. Já se bojím. No to trošku šťastný. Už to neunesem. Dobré. 3. Musíme to fakt dát, ale pojď musíme jít víc k sobě, ať to polí oba dva. 3. Ať to zabije oba dva. Teď! Já jsem se pochcel! Já to mám v uchu! A tohle to proto, co challenge bude všechno, čau! Čau!